jmenován na rázeč číslo 1 Filip Čoporová Gablán České Budějovice. Na rázeč číslo 2 je Jakub Šetřík Kometa Brno. Na rázeč číslo 3 Jan Jelínek ze Zimina. Na pětce Marian Dragun Bohemian Praha. Na pětce Jakub Řezina Teje z Mlimo. Na rázeč číslo 6 Jan Kudil Slavia Plzeň. Na číslo 7 Martin Baďura, klub Plavecký sportu Ostrava. Na rána 8 Ondřej Šor, motor Lepra.